Grancie się to zaczęły spawnować, już są blisko. O, już stary nie gra w ten barak czerwony. Pod nim mocno. No dole jeden. Na, nahoře, ne, to zabij. Dole běží k tomu červenému baraku. No sorry. Hejc. No, snad každý si zaběh tomu schody nebo něco. Zaběhl na zeď. Nahoře. No, spadl dolů. Dead, tady. Druhý byl tam, na zeď. Jo. Doleva. Podívám, co má nitro. Aha. No. Zapal. Je tam. Tam má Sparks. Hit. A já se byl, musím vylečit 10krát. Nechal jednu HP, dobrá. Ale jsem rád. Takže přímo za to zdi. Jo, na tom. Po té verandě tam zatím. Hm. Okay. Pod. Nevím, jestli někdo nebyl tu za tím kopcem. Jo, je to. Ok. Jste seklo ten komp, tyva. Tady. Pušu. No, tak tam jde na to. Proč šel tak bokem, what the fuck was that? A bokem, bokem, samozřejmě. Terli nebo něco. Oh shit, to jsem zleva mi pušil asi. Za kedy budkou, tady. Tam nevidím, tam je plot, sakra. No, tady. No, já jsem se zasekl nějakou tyčku. No, tak super. Vypušu od vás, tam nedostanu večer dozad. Dobré, tě žiju. S tím barakem a vevnitř jenom. Tak to, že to nebyl headshot. Hit jenom vevnitř. No. Proč to zase? Dying. Intense dying. Vysnu. Hit. Hit that. Vás, jsi zase tak. To je u něho. To je nahoře nebo kde? Jo, dvok nebyl nahoře. On zavřel. Zadl.
Z jihu mu tam běží někdo. OK, ať těk mají Romero. Už bere Romero. I will not leave this place, nerd. To je, no. Fucking nerd. To je hard. Už těch dveřech jenom. OK, guys. 40 minutes left. I will not pick. Fuck you. Enjoy this boring game. Going to watch Netflix. Bye bye. Přede mnou krouči. Kin? Oh Ronin. My god, Romero faggot. Jo, tak ten byl s ním. Byl ten spát. Shotgun pussy. Ale ještě tam je nějaká ženská. Nevím, přímo vedlo mi u dveří, no. Ty nadechl. Se hodil flash nebo něco. To taky už nemám. Ale mě čeká, vole, že mi skočí tady do té díry, no, celkem z toho bojím. A že tam hodím trávku. Nic. Hit. Dead. Nice. A druhý vlevo. Yep. Schody. Yep. Natáhl? Jo, yep. Šel nahoru. Zapal na... přes... Come on, spadal, padal! Budem střílet za chvilku. Jsou tam... Nevidím barel. Pojď, blíž. Jsou tam u toho barelu, skoro teď, teď, teď! Střílej! Já se střelil. Jo, dobré, dobré. Škoda. Nazvaj se, sundaj. Já mám 250 metrů za sekundu, já. Marksman, say. Rádej. Čekni kolem kostela, no. Už doplně dám na to. Spěchil od vás. A co tam je furt full? Dal ti to kam? Ne, jo. Ale to má furt 24. Jo, tam v rámce. Dívala se tu. Dead. Nice. To zase dal čím, co jsem ani neslyšel střelu. Ty skrypil, nevím, co tu ležka. Jsme vystřelili tak zároveň, že jsem neslyšel vystřelit. Okay. Vydaš do tady někdo, za to zdi. Tam machal do něčeho. Vyšli pro klučko teprve. Jo, byl tam nahoře ten chlap nějaký, bílé tričko. Klučko. Pak přišla tady ženská na schodech. Dva tam jsou. Žluté tričko. To je zase ta druhý temnou už. No. Je to pode mnou. Samozřejmě. Spáčí, no.
by se probrala i ta druhá. No. No, vzkřakuje vedle tebe, levo. Ok, jo, dík. No, no, celou dobu byla v křaku přede mnou, tak to je super. Ha ha ha.